na předávkování drogami. Kdo to je, prosím vás? Nemocnice, je to pacient. To, že se tam drogy prodávaly, to se samozřejmě ví, ale při tom počtu 20 000 účastníků je těžké tam jakkoliv zasahovat. Nájemce pozemku Libor Ludík řekl, že policejní zásah podle něj přišel příliš pozdě. Já se ohrazuji zase proti tomu složení, protože v sobotu a v neděli na pozemku bylo kolem 20 000 lidí, to znamená, nedovedu si představit policejní sílu, která by vytlačila takový dat, aniž by mohlo dojít k nějakému zranění nebo dokonce ztrátám na životech. Účastníci nám řekli, že rychlé vyklizení pozemku bude mít pro jeho majitele, respektive nájemce, jednu nevýhodu. Dostane ho na uklízení.